Rámečku. Tak já ji tady ještě nevidím. Tak asi já. Jo, vydrž. A slyšíte? Vidím, slyším. Super. Tak čekám se tam. No, jsem připojená, nevidím Pavlínku. Pavli, můžeš se tam přidat? Počkej, až tam uvidím. Teď nemluvím, jo, já jenom přidávám Pavlínku. Akorát, že ji nevidím. Jo. Pavlínka je slyšet? Pavlínka je slyšet? Teď mluvím s tebou. Jo. OK, jenom mě. Dobře. Dobře, tak hledám Pavlinku. Ještě minutku, ještě minutku. Jasu, ajťa. Já to by. Pavli, jsi někde? Já tě tam nevidím ani v tom méně. Můžu tě tam někde naskočila si? Jo, počkej. Zkus to. Zkus to. Už to bude asi dobré, že jo? Vidíte, slyšíte nás? Krásný večer, prosím. Dvě hvězdy se hlásí. A, tak super, já jsem tam jakože harmonelo, nevadí. Slyšíme, vidíme, wow. Tak já si gratuluju, Pájo, a tobě taky. Jak se to... Vidíte nás dobře? Vidí, slyší, super, super. Děkujeme moc za strpení, za trpělivost, za pevné nervy. Ono ne vždycky všechno je hladce, ale my s Ališkou říkáme, že ladíme, že, Ali? Takže jsme naladili. Podívala jsem se, ale dobře. Krásný, děvčata šikovná, ano, my jsme velmi šikovná. Tak to je výkon, jako mega giga tvorba. Krásný.
Tak, paráda. Já nechám ještě chviličku, měli bychom v pohodě. Tak a teď ještě nevím, kde se spouští, kde to nahrává. No, vidíš to tam někde? Počkej, to najdeme, rekord. Ale ty jsi vlastně host, víš, ty jsi mě přidala, takže to bude vlevo, jak jsou takové ikonky vlevo ve sloupičku. Tam je kamera, tabule, nakreslení, tak tam bude i rekord určitě. Vidíte všichni, aspoň teď, že všichni překonáváme životní překážky a o tom to je občas. No. Jo, jo, určitě. Já jsem naposledy vysílala pro Harmonello, kde mě navedl Michal a měla jsem vlastně prezentaci a my dneska s Pájou vysíláme, prostě, že vysíláme. Bez jo, jakýkoliv... ale nahrává se to. Jo, nahrává se to, já tam vidím červený rekord, takže jedeme. Paráda. No prosím, my nahráváme. Skvělý, Pájo, jsi to viděl? Okay. Tak, skvělý. Se nám Pája trošku zasekla, takže nahráváme. Aha. Slyšíš mě, Páji? Slyším, ale mi nějak zlobí. Páju zlobí internet, to mi nedělej, Pájo, když už jsem to tě našla a připojil. Zůstaň s námi. Páju zlobí internet, já vysílám dneska z Přerova a já myslím, že to zvládáme úplně famózně. Aha, zase. Jo. Slyšíte nás stále? Tak, nevadí, pěkný večer všem. Tak jak to může být zábavnější? Já jsem tady trhám dneska opravdu rekordy ajťáků. Zdravím všechny. Věřím, že mě vidíte a i slyšíte. Kdybyste mě jenom viděli, tak taky dobrý. Kdybyste mě neslyšeli, taky dobrý. Nahráváme, nevím jak, kde, ale prostě to někdo nahrává, nebo se mi to někde podařilo. A super, obojí. Krásný. Takže Pavlínku zlobí internet, to vůbec ale nevadí, tak já věřím, že to tam přiběhne. Aha, Pavlínka nám vypadla. Aha, Alenka znovu, že má milion ozvěn. Pavlí není. Mhm. Takže Pavlí znovu. Pojďte, Pavlí se hnedka připojí, tak já ji tam přidám. Teď už vím kam. Tak skvělý. Jak se máte všichni v sobotu večer? Takhle, čistě, náhodou. Já vysílám z Přerova a zdravím všechny. Já jsem byla teďka týden na Horní Bečva a tam bylo opravdu taky zajímavý huragán a kromě mě, ale to z toho dělám samozřejmě legraci, takže zdravím všechny a samozřejmě a děkuju Michalovi Karmazínovi, že vytvořil sbírku. My už jsme se přidali, náš tým se přidává, náš Infinity tým se přidává. Takže tímto vyzývám, pokud stále ještě máte tendenci, že byste chtěli přidat, tak je velká sbírka, dávali jsme do skupin za naše harmoneláčky, takže určitě můžete přidat. Já jsem tady dneska měla na vyšetření pacienty právě z okolí Hodonína, takže mi vyprávěli, jak jeli, kam jeli, že to opravdu vypadá tak, jak vypadá. Takže věřím, že můžeme tam poslat energetický takový tah. Kdo mě zná, tak ví, že já hodně ladím přes energetický tahy. Můžeme vyslat zatím, než se Pavlínka připojí, nějaký prostě pojďte všichni poslat na Hornicko právě teď, a to mám fakt husiny, protože nás je hodně a vidím, že rosteme, už jedeme ke stovce. Takže kdo má chuť a prostor a vnímá, že je to přínosem, tak dovolte si připojit k energetickému tahu a pojďme poslat do Hodonína nekonečnou vlnu radosti. Právě teď, že se nacíte a poslete to tam. Tak, skvělý, já se tady najdu mezi tím Pavlínku.
Pavlí? Ano, celou Moravu. Pojďte poslat nekonečnou hojnost zdraví, radosti a příspěvek. Zatím energeticky, a kdo může, tak může přispět i finančně. A děkujeme Michalovi za to, že přidal takovou sbírku za nás, za všechny, za Harmonelo. Posílám pozdravy z Přerova. Tu Pavlinku zase nevidím. Jo, je tam, je přidaná Pavlinku. Pavli! Ještě chvíličku. Asi budu přidávat postupně každýho, aby jsme si mohli popovídat. Vydržte sekundu ještě. Aha, super, ale já tě nevidím a neslyším, Pájo. Pájo. Někdo Pavlinku? Slyší někdo Pavlinku? Já ji tady vidím, že se mi přidala jako prezentér. Aha, vypnu kameru. Pavlí nemá zapnutý. Ano. Takže Pavlí, prosím tě vypnout, teda zapnout kameru. Já ti to vyfotím a pošlu ti, abys viděla, kde to je. Tam jsme ajťáci. Tak, děkujeme za zpětnou vás. Ah, super. Ališko, slyšíš mě, prosím? Pavlí, zapnout kameru a mikrofon. Jo, já mám zaplý. Slyšíš mě? Neslyšíme. Mikrofon. Jo, super. Slyšíš? Super. Ano, já slyším perfektně. Jejda, to jsme se zapotili obě dvě pořádně. Teda. Ano, slyšíme všichni? Takže máme Páju v éteru, než se nám doběhla Páj, tak my jsme dělali takový energetický tah, energetický půl pro Hodonín. Postali jsme tam nekonečnou vděčnost, radost, hojnost, zdraví. Zapněte nahrávání znova. OK.